išla v nene. Ne, až potom, až bude na soupi. Tak poprosím. Ráďo, běžte si vzít a přivejte. Ne, to je to.
deti bez matek. Kultura obzásala naši zemi. 13 krajů se vzbouzilo proti zemi, která je živila, milovala, chránila. Bratr se obrátil proti bratru, až nezůstalo nic. A pak přišel mír, těžce vydobitý. A lidé znovu povstali z popela a zrodila se nová epocha. Ale za svobodu se platí. Když byli zrádci poraženi, jako národ jsme odpřísáhli, že takovou vlastní zradu znovu nepřipustíme. A tak bylo rozhodnuto, že každý rok všechny jednotlivé kraje panemu poskytnou jednoho mladíka a jednu dívku, kteří se spolu utkají v odvahy a sebeobětování. Jediný vítěz, zahrnu bohatstvím, bude živoucí upomínkou na naši velkorysost a naše odpuštění. Takto si připomínáme svou věkost. Tak prosím krátíme také svou věkost.